Řepka. Řepka je kontroverzní plodina. Zatímco ji neznalí odsuzují, pro zemědělce představuje mnoho výhod. A nejen pro ně. 2/3 ploch pěstované řepky se zpracovává na olej. Důvod, proč naše společnost pěstuje řepku, je hlavně to, že to je surovina pro výrobu jedlých olejů a je neustále žádaná na našem trhu. Řepkový olej má ze všech běžně používaných olejů nejlepší složení tzv. Mastných kyselin, které jsou nezbytné pro řadu pochodů v našem organismu. Ceníme si hlavně vysoký obsah kyseliny linolenové, která patří mezi esenciální, to znamená nezbytné mastné kyseliny. A řepkový olej, kromě toho, že má z hlediska výživového příznivé složení, je i tepelně stabilní. Takže řepkový olej bychom měli používat jak teda ve studené kuchyni, tak na vaření a dá se používat i na smažení. Pro zemědělce má také velký přínos. Řepka ozimá má velice dobré protierozní vlastnosti z toho důvodu, že hluboce koření a dochází k narušení spodních vrstev a tím pádem i lepšímu vsaku povrchových vod. Je významnou zlepšující předplodinou pro obiloviny, především pšenici. Ta pak dosahuje vyšších výnosů. Zároveň se osvědčila jako přerušovač obilovin, tedy má fytosanitární účinky. Velkou výhodou řepky je její mohutný kořenový systém, který jednak dokáže využít pro jiné plodiny nedostupnou vodu z půdy, ale také v půdě díky tomu zanechává velké množství organické hmoty, která následně poutá více vody a zároveň obohatí půdu o živiny. Vzhledem k tomu, že řepka pokrývá pole skoro 11 měsíců v roce, má i výrazné protierozní účinky. Řepky se pěstuje v České republice zhruba 1/3 v porovnání s obilovinami. Celkem na 14% půdy. Problém je však v tom, že je kvůli své žluté barvě vidět. Barva květů pak snadno ovlivní mínění lidí, že žlutý pyl v době květu patří právě řepce. Kolem pěstování řepky vzniká také mnoho různých mýtů a polopravd, jako je například při kvetení úlet pilu. Žlutý prach, který se v době kvetení řepky olejky usazuje na našich autech a oknech, je tvořen převážně pily větrostupných rostlin, jako jsou traviny a nebo jehličnany. Ty mají lehké pily, které se šíří na velké vzdálenosti. Naproti tomu řepka olejka je typicky hmyzosnubná rostlina, její pilová zrna jsou velká, těžká, lepkavá a hrudkují a jejich doletová vzdálenost je proto v jednotkách nebo maximálně desítkách metrů od pole osetého řepkou. I když je řepkový pil klasifikován jako mírný alergen, specifická alergie na něj je spíše vzácná a k expozici alergického jedince by mohlo dojít pouze v těsné blízkosti řepkového pole. Další dosti častá otázka kolem pěstování řepky je nadměrné používání hnojiv anebo pesticidů. Vzhledem k naší dosti přísné legislativě nelze toto množství překračovat a také by to nebylo ani ekonomické.